Vzácný a ohrožený novozélandský hlemýšť rodu povelifanta obývá malé oblasti divočiny po celé zemi. Některé druhy se vyskytují na území pouhé pětiny hektaru lesa. Malé oblasti, které hlemýždi obývají, jsou často neúrodné a zdejším rostlinám chybějí životně důležité živiny. Živiny, které pro své zdraví potřebuje každý živočich. A to je problém. Řešením tohoto suchozemského hlemýždě je opustit dráhu vegetariána a postoupit v potravním řetězci na místo, kde jsou živiny dostupnější. Novozélandský hlemýšť se nyní místo rostlin živí červy. Nasává je jako růžové špagety. Vzdát se vegetariánství a stát se masožravcem je osvědčená cesta k získání živin, které vyčerpaná půda nemůže nabídnout. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.